Ve dnech 24. a 25. srpna probíhala v centru Jana 23. v Hlinsku sbírka oblečení a jiných potřebných věcí, které budou využity v sociálním šatníku Českého červeného kříže v Chrudimi. Sbírka přinesla výsledek, který byl nad všechna očekávání pořadatelů. Desítky lidí předali velmi rozmanitou skladbu darů, od oblečení, obuvi, lůžkovin, hraček až po nádobí, ale i například kočárek. I ten bude využit pro potřebné. Vybrané věci pořadatelé rozstřídili a v tomto týdnu je předají Českému červenému kříži v Chrudimi. Zabalených velkých pytlů bylo kolem 50. Ze sociálního šatníku ČČK se vydávají potřebné věci jednou týdně, nejen lidem bez domova, ale také sociálně slabým rodinám nebo do oblasti zasažených živelnou pohromou, nebo dětem na tábory a internáty. Nejmenší kojenecké oblečení a hračky byly předány Domu pro matky v Tísni v Hamrech, kde budou dokonale využity pro děti maminek v nouzi. Všem dárcům patří od pořadatelů velké poděkování. I nadále budou s Českým červeným křížem v Chrudimi úzce spolupracovat. O dalších sbírkách budou občané Hlinska a okolí včas informováni v tisku, elektronicky i ústně. Velmi si každé pomoci váží nejen pořadatelé, ale vděční budou hlavně všichni příjemci darovaných věcí. Za pořadatele sbírky by chtěli poděkovat všem, kteří pomohli Petra Pejchlová a Lída Pavlišová z Centra Jana 23.